Říkává se, že sliby se mají plnit, a hlavně o Vánocích. A tak došlo už i na mě. Tuhle část vlastního nitra jsem pohřbil někam hodně hluboko do sebe. A i když jsem doufal, že na to všichni zapomněli, šeredně jsem se mýlil. Než se ale vrátím do té zavšivené špinavé děury jménem Oakmont, dlužím vám menší exkurzi do historie, abyste tušili, jak to s tím Sinking City vlastně vůbec bylo. Pamatuju si to jako včera. Hra mi přistála na stůl někdy v červnu roku 2019. Jo, to byl svět ještě v pořádku, ale nemělo to trvat dlouho. Než jsem se ale k recenzi dokopal, začaly se kolem Frogwares dít divy. Pokud nevíte, jedná se o partičku kábrů, kteří dřív, vlastně i později, dělali hromadu her kolem Sherlocka Holmesa. The Sinking City pro ně měl být fakt velký průlom. První pořádný open world, velký krok vpřed, a to nešlo zadarmo. Frantíci z Dakonu na to byli ochotní dovolit pořádnou škváru. 10 milionů éček, ale chtěli něco zpátky. Prostě klasický distribuční oplítačky. Mezi Frogwares a těma žábožrůtama. To sedí. No, prostě to mezi nima začalo vřít. Vývojáři prej dostali o megamíň, tak se rozhodli hru z obchodů stáhnout. Verzi, kterou jsem hrál na Epiku, tak už dneska v obchodě ani nenajdete. Tohle ale nebylo všechno. Když si to tak vezmu, byl to vlastně jenom začátek té kaskády exkrementu. Firmy se začaly soudit a zatím to vypadá, že Nakon tahal za delší kus tohohle lana. Pařížský odvolací soud předběžně rozhodl, že Frogwares ukončili smlouvu protiprávně. Nakon tak po nich chtěl dovolit nejčerstvější buildy a oni samozřejmě odmítli. Udělali si to teda po svým. Bůh ví, jakýma ďábelskýma svinstvama to v Nakonu dokázali, ale hru si prostě sehnali sami. Všechno nasvědčuje tomu, že ji prostě ukradli a trošku si pohráli se exáčema. Výsledek je teda takovej, že to, co dodnes můžeme na Steamu hrát, není autorama hry vůbec posvěcený. Vývojáři tak můžou jenom brečet na svém blogu, což ostatně taky dělají. A budu to dělat i já. A recenze na The Sinking City totiž teprve začíná. Budu k vám úplně upřímnej. Už jsou to cirka 2 roky, co jsem tu hru nehrál. A taky moje vzpomínky už jsou docela zamlžené. Asi úplně stejně, jako je duševní stav hlavní hrdiny. Hrajeme tedy za Charlesa Reeda, veterána, z jak se tehdy říkalo, velký války. Přežil potopení své lodi jako jediný a na jeho duši to nechalo nepěkné vrásky. Začal se pak živit jako soukromý očko. Pronásledovali ho ale vážně divný vize. A tak kejvnul na setkání s jistým Johannesem van der Bergem, který podobné vize zkoumá v městečku Oakmont, a právě tímto setkáním hra samotná vlastně začíná. Jakmile vylezete z lodi, instantně pocítíte dusivou atmosféru a nepřátelské prostředí. Místní lidé nemají rádi cizince, a to skoro stejně jako Innsmouthany. Jedná se o tyto zrůdičky. Můžete jim ale říkat ti, co jsou požehnáni mořem. To je asi potěší víc. Oh, so you're here to attack me just because I look different to you. Wanna spit on me, whisper to your friends? Když jsem ty jejich rybí ksichty viděl poprvé, chtěl jsem je zvracet. A s každým dalším setkáním ještě mnohem víc. Tito rybí lidé mohou být už chvilku známí pro čtenáře Lovecraftových románů. Obývali blízké město Innsmouth a právě tam si vypěstovali svůj zvláštní zevnějšek. Město ovšem bylo zdevastováno a spousta obyvatel prchlo právě do Oakmontu, který následně za záhadných okolností začal trpět silnými dešti a došlo k jeho částečnému zatopení. A to je také jeden z důvodů té velmi tísnivé atmosféry. Po zahrání Call of Cthulhu jsem se právě na podobný pocit vlastně těšil. Ovšem tím, že na vás hra pošle většinu svých podivností již v prvních minutách, tak vlastně celkem rychle otupíte. Pojďme ale k té detektivní práci. Většina dění ve městě se točí kolem 3 velkých rodů. Carpentrů, Blackwoodů a Throgmortonů. Již v přístavu poznáte právě Roberta Throgmortona. Kvůli jeho opičímu vzhledu, značně kontrastujícímu s Innsmouthany, si ho rozhodně nepopletete. Právě Robert vás pověří úkolem nalezení jeho syna, který se zrovna vrátil z podmorské expedice. Něco na ní ale nesedělo a záhy se roztáčí detektivní spirála, která vás uvrhne do bludného kruhu, kdy budete pro někoho neustále dělat službičky za službičky a postupně rozkrývat, co se ve městě vlastně děje. Name's Will. Will Hammond. I'm a fisherman. We all are. Live here together. Me, poor fella Paul, Barry and Innsmouth Lewis Flynn. We moved here after the flood.
V detektivní branži nejsem žádný nováček. Není to jenom o tom skočit do místnosti a zařvat. Mám tě, ty pídáku. Většinu času trávíte ve stohách papíru a snažíte se v tom maglajzu najít něco, co bude dávat aspoň trochu smysl. Tak jako v realitě i v Sinking City může být pravá detektivní práce docela nudná. Ohledávání místa činu je fajn. Hledáte útržky papíru, sledujete stopy a někdy se pokoušíte udělat i rekonstrukci toho, co se vlastně na místě stalo. K tomu slouží speciální schopnost hlavního hrdiny, kdy v jistém tranzu vidí střípky minulosti a snaží se určit pořadí událostí. Důležité informace se vám poté propíšou do hráčům Sherlocka známého myšlenkového paláce. Tam je potřeba skládat jednotlivé kousky skládanky dohromady a ne vždy se nutně doberete pravdy. To funguje pěkně a párkrát za hru jsem se cítil extrémně hrdý, když jsem si všiml maličkosti, která vedla k úplně jinému řešení situace, než jaké jsem původně předpokládal. Bohužel, to je jen 1/3 gameplaye. Hra vás totiž velmi často donutí nahlédnout do některého z městských archivů, kde budete muset vyhledávat dodatečné informace. Zprvu to sice působí dobře, ale brzy se gameplay zvrhává v to, že už je vám v zásadě jedno, co vyšetřujete. To mě doslova dohánělo do nepříčetnosti. Ano. Sice jsem měl mapu, ale příroda mě také obdařila pamětí akvarijní rybičky. Než jsem vyhledal správnou čtvrť a v lepším případě dokonce i správnou ulici, mohl jsem zpátky do paměťového paláce prozkoumávat stopy, protože jsem zapomněl tu druhou ulici. Hře vyloženě škodí open world. Cením odvahu vývojářů do toho jít, ale to, že to bylo jejich poprvé, je na hře nepříjemně znát. Město je de facto prázdné. Mnohé objekty a snad dokonce i části budov budete ve hře neustále potkávat znovu a znovu. Přeprava přitom trvá nemístně dlouho. Tím, že jsou mnohé části města zatopené, budete neustále nasedat a seserat z loďky a budete se modlit, že brzy narazíte na telefonní budku, která vám alespoň dovolí zpřístupnit rychlé cestování. Ještě větším zádrhelem také mohou být monstra. S tím, jak postupujete příběhem a sledujete, jak je Charles Reed stále šílenější a šílenější, se v různých městských částech objevuje i více nebezpečnějších potvor. Střeliva je ovšem krutý nedostatek. Chcete vědět, jak poznáte, že jste se ocitli v té nejvíc bohem zapomenuté díře na světě? Koukněte se na to, čím tam lidi platí. V Oakmontu zahodili dolary. To nejcennější, co lidem totiž zbylo, je střelivo. Jediné, co vás v takovémhle pekle drží od sebevraždy, je to, že si představíte, jak drahý vlastně je prostřelit si hlavu. Hledání nábojů a materiálu je tedy důležitou částí hry. Nedá se ovšem příliš grindovat a nedostatek nábojů vás tak bude provázet celou dobu. Lehce vám ale dokáže pomoci levelovací systém. Zabíjením získáváte zkušenosti a můžete je utrácet i do vašich bojových vlastností. Skill tree dává celkem smysl a v detektivním žánru se tak jedná alespoň o hezké zpestření. Obdobně mohu pochválit i podvodní lokace. Během hry se totiž dostanete i pod hladinu moře a jakasi znalci mýtu Cthulhu dokáží odhadnout, právě tam se děje největší zlo. Tyto části jsem si snad až na jeden zákys opravdu užíval. Právě tam totiž atmosféra dokázala dobře zaklapnout a také je to místo, kam všichni ti rybáci doopravdy patří. Já nevím, co tam to jeskyně dělala, jak jsem tam byl vůbec schopný dechat. To, že to místní pojmenovali Ďáblovi zuby, bylo fakt trefný. Kolem prostě jenom hromada mrtvol a cítil jsem, že peklu jsem nikdy v životě nebyl blíž. Naprosto nejvíc jsem totiž trpěl u cutscén, kdy kamera naprosto nesmyslně poskakovala, podobně jako u mnohých youtuberů, jen úplně blbě. Přitom modely tváří byly vlastně v pořádku, obdobně i barevná paleta a vlastně celý hudební doprovod. Přitom by bylo mnohdy výrazně lepší, když by tyto zoomy prostě jenom neudělali. Jak to tedy shrnout? The Sinking City je dobrou detektivní hrou. Vývojářům ze studia Frogverse skládám veškerou čest, protože se do podobného projektu vrhli s nevídanou odvahou. Chyběly ovšem zkušenosti, které hru zbytečně srážejí dolů. Pokud by tak byl zahozen open world a větší péče by byla věnována jednotlivým důležitějším lokacím a rozhovorům, asi by to všechno dopadlo lépe. Za tým Indiana doporučujeme na 6 bodů z 10. Je to za mnou. S tím, co jsem viděl, se budu srovnávat asi ještě dlouho. Ale věřím, že ještě troška morfinu bude definitivně stačit na to, abych zapomněl na celý to proklatý město a všechny ty lidi v něm.